O tomto místě slyšel snad každý. Rozhodně každý, kdo slyšel o druhé světové válce v Evropě, o Hitlerových zázračných zbraních, o prvním využití raketové techniky. Peneminde na pobřeží Baltu je proto jedno z nejzajímavějších míst v bývalé Třetí říši. Tak ho důkladně prostudujeme. Mohlo by se zdát, že Peneminde je až záležitost válečná. Stavba testovacího komplexu tu ovšem začala už v roce 1936. Ani to nebyl ovšem počátek německého raketového programu. Dřívější výzkumná centra fungovala jižně od Berlína a v Kummersdorfu. Hledalo se ale místo, kde by rakety nelétaly nad obydleným územím. A tak se v Peneminde vysušily lesy, vyrostlo tu letiště, postavili sem železniční trať a bohužel také několik zajateckých táborů. Budova u vstupu do areálu tu vyrostla v roce 1942 a měla hned několik využití. Jednak to bylo řídící centrum odpalovaných raket, dále rozvodna a také bunkr při leteckém poplachu. První dva účely ukončilo spojenecké bombardování v srpnu 1944, při kterém bylo vše kromě bunkru zničeno tak, že se to nevyplatilo opravovat. Raketové středisko se dělilo celkem na tři části, dvě z nich spravovala armáda a třetí Luftwaffe. Peneminde bylo původně zamýšleno nejen jako výzkumné, ale i jako výrobní centrum. V tom zabránili spojenecké nálety, které od roku 1943 zdejší základnu několikrát zničily. Výroba raket proto byla přesunuta do továrny Mittelwerk nedaleko Nordhausenu. Pod širým nebem stojí také dochovaný vlak přivážející pracovníky výzkumného centra. V Peneminde pracovalo v dobách největšího rozmachu 12 000 lidí, nepočítaje v to vězně koncentračních táborů. A tento vlak je jedním ze 14, které sem přivážely výzkumníky a pracovníky elektrárny. Řeklo by se obyčejný elektrický vlak. Jenže tento má speciální ochranná opatření kvůli tomu, aby byl ochráněn před nočními nálety. Z vrchu speciální nátěr, zevnitř zatemněná okna a zpředu světla umožňující maximální stmavení měli udělat z vlaku plného německých inženýrů pro spojence v noci neviditelný cíl. Mimochodem, bez spojení není velení, a tak zdejší železnice propojující všechny objekty měly dohromady víc než 100 kilometrů. Pokud jde o počátky raketové vědy, v Německu jsou spojeny s Hermanem Obertem. Ten spopularizoval raketový výzkum publikací Raketou do planetárních prostorů, vydanou v roce 1923. Už v roce 1927 byla v Německu založena společnost pro kosmické lety. Amatéři se vývoji raket v Německu věnovali do roku 1935, kdy soukromé výzkumy zakázal Adolf Hitler. Není bez zajímavosti, že když pár let předtím vyvíjel Obert raketový motor, dělal to pro filmaře, respektive vývoj financovala filmařská společnost UFA. Ve druhé polovině 30. let převzali vývoj raket válečníci a jak to dopadlo, už víme. Odpalovacímu katapultu pro střely V1 v této podobě chybí jedna drobná, ale důležitá část. Aby začal fungovat náporový motor střely, musel mít rychlost nejméně 370 km za hodinu. A tu mu měl udělit speciální podvozek s tryskou na peroxid vodíku. Poté, co dostal střelu do vzduchu, na konci katapultu spadl podvozek na zem a mohl být znovu použit. Dodejme ještě, že střela V1 byla nejprve střelou FI-103 a poprvé se vznesla na Štědrý den roku 1942. První střely na Londýn byly vypáleny pouhých 6 dnů po vylodění v Normandii a celkem jich podle údajů zdejšího muzea nacistické Německo odpálilo na 22 tisíc, čemuž se ani nechce věřit. Není třeba dodávat, že celý poloostrov byl za druhé světové války přísně střežen. Dodnes se tak v lese zachovaly například základy hlavní strážnice.
Mimo několika turistických míst je ovšem poloostrov návštěvníkům nepřístupný. Je tu totiž přírodní rezervace. Zdejší letiště se nyní používá pro rekreační účely a v případech nouze. Po válce přitom ještě dlouho sloužilo jako letiště nejprve pro okupační Rudou armádu a následně pro lidovou armádu NDR. Dominantou celého areálu je ovšem zdejší uhelná elektrárna. Měla výkon 30 MW a nejenže zásobovala celý komplex elektřinou a teplem, ale největším odběratelem elektřiny byl provoz produkce kyslíku, který ke svému provozu potřebovala hlavní zde vyvinutá zbraň. Nejznámějším produktem zdejšího výzkumného centra je tedy raketa A4 nebo také V2. Její výroba se plánovala od roku 1943 a celá továrna na ní tu ani nestihla vzniknout. Málo se ví, že velké spojenecké bombardování Peneminde v srpnu 1943 dokončování rakety V2 příliš neovlivnilo. Hlavní vývojové práce byly totiž v létě 1943 hotovy. Do operačního nasazení proti Paříži v září 1943 se ladily technické detaily, a to většinou na jiných místech Třetí říše. Jenom v Nordhausenu této rakety, schopné dopravit téměř 3/4 tuny těžkou hlavici na vzdálenost 300 km, vyrobili téměř 6 000 kusů. Části motorů se vyráběly i v Dubnici nad Váhom. Jedním ze skutečně impozantních míst je bývalá řídící místnost zdejší elektrárny. Prohlédnout si ovládání tepelné elektrárny ze 40. let minulého století je naprosto unikátní záležitost. Nikde jinde na světě se totiž podobné zařízení nedochovalo. Raketou A4 ale zdejší výzkumy neměly skončit. Připravovala se například její úprava přídavnými křídly, určená pro Skotsko. No a plánovaly se tu i mezikontinentální střely A9 a A10 určené pro Spojené státy. Peneminde z podstatné části zničili Britové. Operace Hydra zaměřená na zničení Peneminde byla největší britskou bombardovací akcí určenou jednomu místu. Téměř 600 letadel sem schodilo téměř 2000 tun bomb. Krátery po bombách jsou nyní ceněné biotopy. Vše použitelné, co po náletech zbylo, odvezli Rusové, kteří toto místo obsadili na začátku května 1945. Nejde o nadsázku, když řeknu, že první americké i sovětské rakety byly přemalované stroje A4. Ostatně, sám Werner von Braun byl takový, řekněme, přemalovaný.